Projekt pana Stanislava Schneidera Tři Grácie dostává čím dál jasnější obrysy. Navázání na tradici Lichtensteinů, kteří krajinu osazovali zajímavými uměleckými výtvory, zajímá jak české zájemce o umění, tak i ty rakouské. My jsme navštívili s kamerou nedaleký Schattenberg, kde křtili publikaci k projektu Tři Grácie. Dneska jsme se setkali v kulturním domě v Schattenberg a ptám se vás, jaký dneska bude program. Tak dneska proběhne takový výstup nebo hlavní výstup grantu Interreg česko-rakouský z fondu malých projektů, kdy budeme prezentovat takový ten, jak se říká, hlavní výstup, to znamená ilustrovanou brožuru k projektu Tři Grácie. Wir haben uns heute zusammen gefunden, über zwei Projekte zu sprechen. Dneska jsme se sešli, abychom mluvili o dvou projektech. Jak o vašem projektu Skulptur Park, tak o projektu Stanislava Schneidera. Zajímalo by nás, jak tyto dva projekty souvisí. Und wenn Sie vielleicht einige Worte zu Ihrem Projekt sagen könnten und wie es zusammenhängt. Also mich hat der Herr Schneider vor circa 2 Jahren angesprochen, dass er Mě oslovil pan Schneider asi před 2 lety s tím, že bych chtěl pracovat na svém projektu a požádal mě o pomoc. Velmi rád jsem mu přislíbil, že navážeme na příhraniční spolupráci a že mu s jeho projektem rád pomůžu. Gefördert werden und aus diesem Grund war meine Zusage sofort spontan, ja, ich unterstütze ihn dabei. Und a kdybyste nám řekl pár slov o vašem projektu? Also um was geht's da? Bei diesen verschiedenen Besprechungen hat sich dann so ergeben. U těch jednotlivých jednáních se otevřela příležitost, že můžeme dosáhnout na malé projekty financované z Evropské unie a na naší straně s rakouským projektem na podporu regionu. Tímto bychom ukázali na propojení historie rodiny Lichtensteinů, ukázat v regionálních letáčcích anebo brožurách na důležité souvislosti s regionálními zámky ve Valticích a Lednici. Areál UNESCO je znám velice dobře, ale málo se ví o souvislosti s rakouskou stranou. Erkennt man sehr gut, aber man weiß nicht die Zusammenhänge mit der österreichischen Seite. Vielen Dank und jetzt noch zum Abschluss ein paar. Děkuji. A poslední otázka k projektu Stanislava Schneidera. Co si myslíte o sochách ve volné přírodě? Dazu Skulpturen in der Landschaft. Skulpturen in der Landschaft, das belebt natürlich auch diese Sochy v přírodě oživují historii a na druhé straně i ty krásné romantické stavby Lichtensteinů. A díky tomu, že je to přeshraniční projekt, spojí se architektonické styly a taky je to důležitý impuls pro obyvatele obou zemí. Wichtiger Impuls für das Verständnis für die Bevölkerung. Sie sind der Vizebürgermeister von Schattenberg. Vy jste místostarosta Schattenbergu a jste také účastník projektu Stanislava Schneidera. Máte taky svůj projekt. Řekněte nám, jak váš projekt souvisí. Haben ein eigenes Projekt auch und erzählen Sie uns, was für ein Projekt Sie da haben, wie es zusammenhängt und beschreiben Sie einfach Ihr Projekt. Ja, die Gemeinde Schattenberg grenzt ja direkt. Schattenberg hraničí přímo s českými hranicemi a my jsme začali před 5 lety budovat mosty mezi našimi státy. Na naší straně zvinou čtvrtí a muzeí, na české straně propojení s Lednicí a Valticemi. Tam jsme začali před 3 lety s projektem Bosou nohou. Co si myslíte o sochách v přírodě? Díky sochám v přírodě je možné okolí více turisticky spojit. Hallo Rudi. Ahoj Udi. Slyšel jsem, že je zde možnost spojit národy. Bindende Situation. Bitte erzähl was dazu. Ja, also ich mache grenzüberschreitende touristische Attraktionen, ja. Pracuji na přeshraničních turistických akcích. Jezdím se skupinami turistů do Poisdorfu, Schattenbergu a ukazuji tam různé atrakce, jak ve Schattenbergu, Poisdorfu a dalším. Jedu s hodně turisty z Rakouska hlavně do Mikulova a tam dělám městské prohlídky, ale také do Valtic, Lednice a Břeclavy, která je momentálně aktuální a pomalu se začíná rozbíhat turismus z obou stran. Ist momentan sehr aktuell auch, ja, und man muss ihm dazu sagen, es kommt ein langsamer Tourismus auf beiden Seiten zustande. Jaký kontakt je tady k Schattenberg, jak to je s Valticema, prosím.
Valtice a Schrattenberg jsou velice blízké obce. Máme od sebe 2 kilometry, jednu hranici, ale prakticky tu hranici nevnímáme a spolupracujeme už léta na různých projektech. No a tady tento projekt, kvůli kterému jsme dneska navštívili obec Schrattenberg, je další pokračování. Je to víceméně rozmístění soch, skulptur nebo artefaktů, chcete-li, ve volné krajině. V krajině, která byla vlastně po staletí kultivována rukou člověka a díky tomu se stala jaksi národním nebo světovým dědictvím, byla zapsána do seznamu kulturního a přírodního dědictví UNESCO. No a tento projekt si klade za cíl navázat tady na tuto práci našich předků a na významná místa umístit tady tyto skulptury, které budou vytvořeny významnými sochaři, jak českými, tak i rakouskými. No a podobně jako předchozí projekty, tady tento projekt má přeshraniční charakter. Ty skulptury budou umístěny jak tedy na české straně, tak i v obci Katzelsdorf i Schrattenberg.